V rámci dopravní výchovy seznamují strážníci městské policie Hradec Králové děti z pátých ročníků hradeckých základních škol se základy první pomoci. Výuka se v tomto případě zaměřuje především na volání na tísňové linky. Učíme děti, co vše sdělit operátorům, aby případně mohli pomoci při záchraně lidského života. Hodiny probíhají v zimních měsících v učebnách dopravního hřiště v Třepši. Dnes se tu děti učili, jak uložit člověka do zotavovací polohy a na figuríně si vyzkoušeli masáž srdce. Nově se také seznámili s automatickým externím defibrilátorem, čímž získali zkušenost, že tento přístroj zachraňující život může použít úplně každý. Měří se srdeční rytmus. Pacienta se nedotýkejte. Dopravní výchova se samozřejmě zaměřuje také na dopravní situace, značky, křižovatky a bezpečné chování v provozu. V jarních a letních měsících si pak děti teorii ověřují bezpečně na dopravním hřišti.